Žalm 47 od prvého verše ve jménu Pána Ježíše čteme toto slovo. Lidé všech národů, tleskejte v dlaně. Hlaholte Bohu, plesejte zvučně. Hospodin nejvyšší vzbuzuje bázeň, on je král veliký nad celou zem. Podrobí nám lidská společenství, národy k nohám nám složí. Vybral nám za náš dědičný podíl chloubu Jákoba, jehož si zamiloval. Bůh vystoupil z hůru za hlaholu, Hospodin za zvuku polnic. Zpívejte žalmy Bohu, zpívejte žalmy. Zpívejte žalmy našemu králi, zpívejte žalmy. Vždyť Bůh je král nad celou zemi. Zpívejte žalmy k poučení. Bůh králuje nad všemi pronárody. Bůh sedí na svém svatém trůnu. Knížata lidských společenství se shromáždila. Jsou lidem Abrahamova Boha. Vždyť štíty země náležejí Bohu, nesmírně vyvýšenému. Jednou neželi po končení shromáždění, když kazatel odcházel z kazatelny, tak se potkal s malým chlapcem, říkáme mu třeba Jeník, který právě přicházel z besídky. A kazatel v touze zjistit, jestli tento Jeník je pilným žákem nedělní školy, se ho zeptal: Jeníku, řekni mi, co všechno Pán Bůh dokáže? A pokud mi to řekneš, dám ti za odměnu velké červené jablko. A Jeník, protože to byl velmi chytrý kluk, divil bych se, kdyby to nebyl Ašák, se na chvíli zamyslel a říká: já vám dám stejně do kazateli celou bednu červených jablek, pokud mi řeknete, co Pán Bůh nedokáže. Jasně to najevo, že u Pána Boha není nic nemožného. Což o to přemýšlet a uvažovat nad tím, co Pán Bůh dokáže. To vlastně děláme celý život. O to jsme tady každou neděli, abychom si připomínali, co všechno náš Bůh dokáže. Četli jsme žalm, na který když přemýšlíte, tak zjistíte, jak jste malí v porovnání s Bohem. Žalm končil slovy: vždyť štíty země náleží Bohu, nesmírně vyvýšenému.
Takže cože to přemýšlet o tom, čeho je Bůh schopen. Rádi říkáme, Pán Bůh dokáže všechno.
život můj naplň.